Jsme v akvacentrum Babylon. No, asi jo, mají to být ještě hospody. Tady je akvapark. Plavčíka tam natáčím. Tady je taky akvapark. My jsme to aspoň našli, kde to je. Jsme v nejzabavnějším parku v Česku. Potapěč. Titanic. Další potapěč. Bowling. Žavok. Tak a truhla, divy. Truhla plná. A akvapark můžu taky navštívit. Budu celá mokrá a půjdu do wellness. Tady je hospoda, dívej. Jo, to z toho, to je ta italská hospoda, kde mají jenom nudle a rysu. Tam co si kupujou něco dalšího? Luna Park asi. Tu jsou i letáky, ještě nějaké tam budou ukazané, co tu všechno mají. Laser Games. Zoo. Park, akvapark, dvěj labirint, největší labirint, do šestří. Tak nevím ani odkud jsme přišli. To je nějaký trak. Odkud jsme přišli? Tam asi. Je to dýchají v křesle nějakém. A to je nějaký bufet. Domácí sodovka, dívej. Myslíš, co? Poháry. Máme a ještě plus špagety. Tak to nedáme tolik toho. Jsme pořád ve zábavním centru. Já to tu aspoň tak blízku. To je ještě časně. A ještě tu má být ta dobra s těma svíčkovýma a ta je taky uzavřená. S těma svíčkovýma. Tu, no.